touhle Tatrou z roku 1922 vozil nejdříve svatby, muzikanty, potom chleba, později telata, dříví, písek a kdo ví co ještě. A dodnes je to nezmark neutahání. V osadě Hradiště nedaleko Chocně nám toho nezmara předvedl jeho majitel pan Láska. Ale nemyslete, že tohle dovede Tatrovka jen před kamerou. Je to její a pana Lásky běžný pracovní program všedního dne. Tajemství majitele a jeho vozu je prosté. Rozumějí si, znají se a po těch 40 letech nemohou být jeden bez druhého.